Silný výbuch otřásl včera večer panelovým domem v Liberci. Liberecký kraj zavádí jednotné přijímací zkoušky na střední školy. Opora fotbalového Liberce brankář David Vičík odchází do Turecka. Krásný den, vítejte u Minut regionu. Silný výbuch otřásl včera večer panelovým domem v Liberci. Při explozi v kuchyni jednoho z bytů se zranil jeho majitel. Ten také zřejmě svou nedbalostí výbuch podle policie způsobil. Hrozná rána, jako zděla, a oklepal se celý panelák, vůbec jsme nevěděli, co se děje. Prostě jsem seděla, úplně jsem takhle jako nadlítla, já myslela, no a teď to začalo tohle padat. Ráno jako blázen, všechno lítalo ven tady, jsem tam běhnul, chlap tam pobíhá bos ve střepech, všechno hořilo, tak... Čtvrté patro panelového domu na největším libereckém sídlišti. Tlaková vlna rozmetala sklo i žaluzie do širokého okolí. Záclona zůstala viset na stromě. O tom, jak silný výbuch byl, svědčí i to, že střepy z rozbitého okna doletěly až 25 metrů daleko. Pacient utrpěl popáleniny druhého stupně, jeho zdravotní stav je stabilizovaný, ten rozsah těch popálenin není nějakým způsobem nějak extrémně závažný, v současné době leží na jednotce intenzivní péče. Ten výbuch byl iniciován tedy od sporáku. Kam to je? Já nevím, asi něco bouchlo, no. To je jediné, co jsem tady dostal. Pravděpodobnou příčinou výbuchu a následného požáru bylo neopatrné nakládání s hořlavinami uvnitř bytu. Podle našich informací si 50-letý muž údajně vařil na sporáku jakýsi léčivý lektvar a používal přitom i vysoce hořlavé látky. Na svou neopatrnost přitom nakonec nemusí doplatit jen zdravotními následky. Policisté případ nadále šetří a zjišťují, zda nedošlo v tomto případě k naplnění skutkové podstaty trestného činu obecného ohrožení z nedbalosti, za což by případnému pachateli hrozil až dvouletý trest odnětí svobody. Libor Tampier, Prima FTV. Jako každý rok, tak i ten letošní je pro studenty 9. ročníků základních škol zlomový. Jaké novinky a co všechno je potřeba splnit, uvidíte v následující reportáži. Liberecký kraj zavádí jednotné přijímací zkoušky na střední školy. Ty se budou konat na jaře, lze se k nim přihlásit až do poloviny března a budoucí středoškoláci si mohou podat maximálně 2 přihlášky. Školy určí termín prvního kola přijímacího řízení v rozmezí mezi 22. a 30. dubnem. Ve druhém, potažmo třetím kole je počet přihlášek neomezen, ale záleží pouze na školách, zda další kola výběrového řízení vyhlásí. Žáci podstoupí 3 testy, a to z matematiky, českého jazyka a ze všeobecných znalostí. Za kvalitu testů zodpovídá společnost CIO, která získala zakázku za 500 000 korun. Vášně zbuzuje fakt, že si zatím školy nestanovily minimální bodovou hranici k úspěšnému splnění zkoušky, takže je možné, že školy nebudou na výsledky testů brát ohled. Zatím existuje pouze doporučení od Libereckého kraje směrem k ředitelům škol, aby váha testů byla 70% a ostatní kritéria měla váhu 30%. Zda se podle toho školy budou řídit, je otázkou. Výsledky výběrového řízení musí být oznámeny do 3 pracovních dnů. Přijatý student musí na školu, kde úspěšně prošel výběrovým řízením, donést tzv. Zápisový lístek. Na to má 10 dnů od vyhlášení výsledků. Poslední informace, kterou musí žáci a jejich rodiče vědět, se týká odvolání. To je možné podat do 3 pracovních dnů po doručení rozhodnutí o nepřijetí. Pokud si žák rozhodnutí na poště nevyzvedne do 5 pracovních dnů, je považováno za doručené. Josef Slabý, Genus Plus. Liberecký kraj chce financovat výstavbu hospice s pomocí evropských fondů. Zatímco v minulosti žádné vhodné tituly nebyly, teď se objevila možnost financovat ho z fondu nazvaného Integrovaný program rozvoje města atraktivní a kvalitní život v Liberci, ve kterém je ještě 150 milionů korun. Hospic by měl vzniknout přestavbou bývalého dětského domova v centru Liberce, kde má nejpozději do konce letošního roku vzniknout 20 až 28 lůžek. Výstavbu hospice připravuje Liberecký kraj už od roku 2009, je totiž jedním z mála v zemi, kde podobné zařízení chybí. Nevylečitelně nemocným v kraji slouží zatím 4 rodinné pokoje v nemocnicích v Liberci, České Lípě a Turnově. Zhruba 95% klientů hospicové péče tvoří onkologičtí pacienti. Policisté hledají svědky nehody, při které v pátek 11. ledna řidič poškodil železniční závoru na přejezdu v Žitavské ulici ve Frýdlantu. Auto přijíždějící ve směru od Liberce na přejezd jelo v době, kdy už svítila červená světla a závora se sklápila dolů. Řidič do ní narazil, čímž ji poškodil a následně z místa ujel.
Státní hrady a zámky v Libereckém kraji loni navštívilo téměř 390 tisíc lidí. V roce 2011 jich bylo bezmála o 31 tisíc více. Meziročně se tak počet návštěvníků snížil o téměř 7,5%. Nejvíce turistů loni ubylo na zámku Sychrov, který přesto zůstal nejnavštěvovanější památkou v kraji. Pokles návštěvníků zaznamenali na všech památkách. I přes propad jsou ale památkáři s celkovou návštěvností spokojeni. Trojice herců Libereckého divadla FX Šaldy strávila noc v policejní cele. Policisté je zatkli, když po stěnách domů v centru se spreji v ruce stříkali reklamu na hru, kterou právě chystají. Divadlo se ovšem od jejich činu distancovalo. Tři mladí herci se rozhodli na vlastní pěst svérázným způsobem propagovat hru, kterou právě chystají. Vzali jsme sprej, měli jsme udělanou šablon, jsme si vyrobili, šli jsme po městě a hledali jsme zdi, které jsou neúplně nejnovější, aby jsme nespůsobili velké škody. My jsme věděli, že děláme něco, co není úplně legální, netušili jsme teda, že to je trestný čin. Na rozdíl od skutečných sprejerů si ale počínali dost neohrabaně. My jsme to dělali v centru, takže jsme byli pod kamerama, takže jsme stihli vlastně udělat jenom tři místa a už nás byly tam kamery, to jsme nevěřili, že by se na to někdo opravdu koukal. Zapírat nemělo smysl, ruce prý měly ještě od barev. Během chvíle přijelo hned několik policejních hlídek. Bylo tady spousta policajtů, pak jsme se dozvěděli, že to jakože, že chytit sprejera není jen tak, takže se přijeli spíš podívat. Herci nakonec strávili 8 hodin v policejní cele, což pořád ještě brali trochu jako dobrodružství. Když se ale dozvěděli, jaké následky jejich stříkání po zdech může mít, byli zaskočení. V současné době jsou podezřelí ze spáchání přečinu, poškození cizí věci. To, co nám hrozí, zase samozřejmě není až taková legrace. Hrozí nám trest odnětí svobody až na jeden rok, co doufáme, že se nestane. Divadlo se od jejich partizánské akce distancovalo. Podle ředitele Mladou trojici omlouvá jen jejich nadšení pro divadlo. Jsou to svéprávní lidé, tak za tento čin jsou zodpovědní plně sami. Omluvili se, je jim to líto, okamžitě kontaktovali vlastníky objektů. Mezi kolem jdoucími vzbudili nasprejované obrázky rozporuplné reakce. Mně se to zdá přehraný od policie teda. To mi přijde vandalismus, to se nezlobte. Já si myslím, že to není správný. Mladí herci teď doufají, že jejich dobrodružství se spreji skončí maximálně trestem veřejně prospěšných prací s koštětem v ruce. Libor Tampier. Fotbalový Liberec přišel v krátké době o druhého klíčového hráče. Po Lukáši Váchovi, který odešel do Sparty, si to namířil do Turecka brankář David Bičík. Liberecký hrdina mistrovské sezony se rozhodl zkusit štěstí v turecké lize, kde bude hájit branku předposledního týmu tabulky Mersinu. Kouči Jaroslavu Šilhavému tak přibyla další starost, hledání Bičíkova nástupce. Vedení klubu zatím není rozhodnuto, jestli přivede posilu nebo sáhne do vlastních řad. V současné době disponuje Slovan třemi golmany. Ke zkušenému Zbyňku Hauserovi přibyli Přemysl Kovář, který se vrátil z hostování ve Varnsdorfu, a nadějný Daniel Bojčuk z třetiligové České Lípy. David Bičík byl na severu Čech od roku 2010. Po Slovanu Bratislava vyzkouší v Turecku své druhé zahraniční angažmá. Tolik v tuto chvíli Minuty regionu. Já se s vámi loučím a těším se někdy příště opět u televizních obrazovek. Na viděnou.